Pán vás právě teď uzdravuje, Duchu svatý dotkni se právě teď ve jménu Ježíše Krista z Nazareta, uzdravuj, halenuja, usvědčuj, napravuj, pozbuzuj, pozvedej, halenuja, právě teď jsou lidi uzdravování, já vyhlašu kompletní uzdravení, právě teď jsou lidi osvobozování, já vyhlašu svobodu, v životech lidí duchů hluchoty a němoty opustila lidi méně Ježíš, slepoty, mocné jménu Ježíša, ničím kořený, teďka nemocí ve jménu Ježíše Krista, já to vytrávám ven, mocné jménu Ježíš a vyhlašu kompletní uzdravení duše, ducha i těla. Ale nu, já se modlím právě teď za finanční oblasti. Právě teď Bůh napravuje vaši finanční oblast. Jenom mu děkuji, a řekni, otče, ti děkuji za finanční zázrak v mém životě. Otče, ti děkuji za každého. Ale nu, já ti děkuji, že ty jsi vzal veškerý nedostatek. Skrze svého syna na kříži a ty vyhlašuješ a řekl jsi, že hospodin je můj pastýř, nebudu mít nedostatek. A proto já se teď modlím, Otče, podle tvého slova a vyhlašuju ho v životech lidí, že hospodin je jejich pastýř a že nemají nedostatek a ničím ducha chudoby a nedostatku právě teď v životech lidí v méně Ježíš. Já tě vykazu v života lidí, moc neménu Ježíš, pán uzdravuje rodiny, já se modlím ve jménu Ježíš, Halenuja. Já vyhlašu uzdravení vašich manželství, vašich rodin a obnovení v meně Ježíš. Já ti děkuju, Otče, že se dotýkáš právě teď té ženy. Je tam žena, Haleluja, která klesala v manželství a říkala, to nemůže pokračovat, já už to nevydržím, ale Bůh ti říká, neboj se, všechno se změní, já zasáhnu v tvém manželství, já změním všechno. Otče, já ti děkuji ve jménu Ježíše Krista za to manželství. Já se modlím za tu ženu, otče, ve jménu Ježíš, aby si posílil právě teď, aby jsi uzdravil její duši, ducha i těla, otče. Dej jí milost upokání, napravení cesty, pane, kořen hořkostí, ať dokáže, pane, odpustit, ať je zničen v méně Ježíš já ti děkuju, že právě teď uzdravuješ to manželství, že se dotýkáš toho muže. Já se modlím, Bože, za spásu toho muže ve jménu Ježíš. Já ho rozvazuju do svobody z každého okultismu a spiritismu v méně Ježíš a vyhlašuju spasení a pánství a vládarství Ježíše Krista a vykazuju tě duchu rozdělení z manželství právě teď. Aleluja, koradia, braba, brady, uzdravení, mocné menu Ježíš. Aleluja, a ta srdce k sobě s planou opět láskou. Já mluvím jednotu, pokoja, harmonii, meně Ježíš. Uzdravení právě teď v mocném menu Ježíš. Já ti děkuju, Duku Svatý, že uzdravuješ ty lidská srdce, že je sjednocuješ. Heluja, že očistuješ od každého říchu právě teď. Méně Ježíš. Ale já je odsekávám právě teď od každé nečistoty, od každého falešného ducha. I náboženství a je ocekávám méně Ježíš a vylašu svobodu. Ve jménu Páne Ježíše Krista. Amen. Takže Bůh vám žehnej. Haleluja, já děkuji vám za pozornost a mějte krásný zbytek dne a zítra se na vás opět budu těšit naschledanou.